Nějaký smrky. Malia. Myšáčku. Ty chudinko. Co to je za blbost tohleto? Kdo ti to udělal? Co to je za blbost? Kdo na to může do píči? Pane bože. Chudák moje mudr. Karel prdel. Teda svině. Právě matka vole. Ne, běžte mi to. Ale Ty máš všechno prdelku, to veliký jako. děkuji. tohle nemá, ty děláš prdel. Opilý norek pro tohle kulečník. Francek pátý kolo u motorky. Hele, prosím tě, jdi už někam s tím foťákem, jo? No prdele, mám ho vytáhnout? Dělej. To by byla fotka. Ne. Natáčím. Karlo, Já jsem našel video. No jasně. Kde jsi to našel ty píčo? To je já budu mít matce. Ona bude prát. Jak se to stalo? To máš natočený? Jo. Super. Hele, Norku. Radost a jdeme. Zítra to rozebereme. Mudr Karle prdel. Ano. Norka taká. Jo. Já si že Norka jde za Benoušem. Pojďte, já vás seznámím s Benoušem. No ty jsi si seznal před týdnem telefonicky, ty jo. Já mu ještě netykám. Právě. My se známe jen od vidění. Samozřejmě. S Benoušem. Očtě kotu. Benouš, no vlastně od Štěkotu. Já mu říkal dobrý den, on na mě zahafal. Počnu dělat tak pěkná holka, Celebrito, utíkej. Vyšáku. Ty vole, nemůžu, hele. No. Smechal se mi bota. Vyši, zdraví patří před počtem. Děkuji, ty mě vedeš domů. Ano. Pičo. Co pak to bylo? Hej. Ošani. Pojďte, Benouš čeká. Vždycky máma, tyhle, zas posloucháš ty vrahy. Říkám jo. Mami poslouchám vrahy. Píčo, já ti říkám ten kostel. Jsem si nedožiju. Já ti říkám, že